Dovolte mi, aby vám představil trojici dnešní rozhodčí. Let me introduce you to today referees. Goran Slivič, Austria. Alexander Marek, France. Javier Torres Sanchez, Spain. And the commissioner of today's match is Tomasz Kubicki from Poland. Dneska tady vítáme několikanásobného vítěze tymerské divize A, basketbalový svět Keramnos. Tak pojďme ukázat, kdo je tady doma. Opava! Představit základní sestavy obou celků, let me introduce the lineups of both teams. The first, Keramnos BC. Number 2, Deandre Burns. Number 5, Simon Mikhail. Number 9, Nico Stiliano. 24, Usman Krubery. 30, number 30, Titus Robinson. Domácí nastupují v této sestavě. 8, Hotel Šlantrový. 13, Deandre Baxter. 18, Jakub Mokrán. 24, Jakub Čitina. A 30, Jakub Slavík. A do toho budeme přiskrout do toho zápasu, hrajeme o důležité vítězství v úvodním kole skupiny G FIBA Eurocupu. Thank you.
2 points, number 5, Simon Mikhail. We've got another home,
Pozdravujeme ako Štýdina, dobrým ráčom a pozdravujeme.
To jsou naše výrožky a díky naší skvělé podpoře nám na hodně nás netančili. Budeme se těšit na další prologu. 2 3/4 minuty do konce první čtvrtiny, vedeme 4 body. Na hřišti se objevuje Mirek Papěl z 612. Máme krásnou procentní 16-11.
Ještě dojde k opravě času, 0,4 sekundy do konce první čtvrtiny. Já myslím, že slušní se ho první škrtně pochopili, že nás nečeká jednoduché utkání a ta energie cítí i krásně z vás streamu. Tak to pojďme všichni zkusit.
čo by sme sa dopustili do Hoda Burns. Jeden presný hod pro Vatka Farského. Thank you.
Ajčák, Usman Mungo. Takže se vrací Jakub Okrán a Rado Markouzek. Jakub Slavík a na prasné hody. Yeah.
osobně, který se dopustil Toma Mochra, kde ho opravdu osobně chyba, také je to čtvrtá chyba domácí, nebo tady čtvrtně.
Uradili sme už Slováci. Because 2 points.
2 points by Burns. Skončila nám druhá čtvrtina. Skóre po druhé čtvrtce 38-35. V této poločasové pauze budou oceněni vylosovaní ze správných odpovědí ze soutěží s naším hlavním regionálním partnerem společnosti AZ Pneu. Byla soutěž, která probíhla na minulém domácím ligovém utkání ze Slavii Praha. Měli bychom tady mít za malý okamžik 10 plus jednoho oceněného. 10 výherců získává poukázku do společnosti AZ Pneu a jeden z úspěšných získá voucher na nákup nového obutí svého vrchového mazlička. Dostávám právě aktuální informace, že na soutěžní otázku odpovědělo 152 soutěžících. Ku podivu všichni byli správně, takže nikoho jsme nevyautovali. A ještě nám chybí předat hlavní výhru šek na 5000 korun pro nákup ve společnosti AZ Pneu. Moc krát gratulujeme a samozřejmě děkujeme našemu hlavnímu regionálnímu partnerovi společnosti AZ Pneu za podporu opavského basketbalu. Děkujeme!
presne od Cibory 38-35. Tak poďme sa skúsiť chytiť hneď ako prvý štvrtine a bez vašej podpory, sami víte, že tady doma je veľmi stiška a naši hráči dokážu mať nepotřebu. Hrajeme s veľmi kvalitným soupeřem a chceme dneska úspěch, to je jasný. Thank you.
Thank you.
able to fight. Personal foul number 9, Nikos Stylianou, substitution in Opava. Nejvyšší odchází Jakub Slavík a Jakub Šižina. Dohodně se vrací Kuba Vondra a Jan Jurečka. Thank you.
Ale ty by se dopustila rada na pomůžu, tak to opravdu to jsou chyba. Dva prosím hry. Kruzov. Ты просто тут заблудили, ты сейчас там тропили, там эти другое. Thank you.
Dušan Opova. Ježíšov Mází, Radovan Kouřil, místo něj Jakub Šiřina a také místo něj ta kapela je zpěv Jakub Slavý. Thank you.
Ďakujeme dĺžkám.
Tak a druhá polovina čtvrté čtvrtiny, skóre 67-74. Thank you.
position in Kramos, Tikas is leading, and on the court is back number 9, Stylianov. Thank you.
to špatný, jsem si tím myslím, že to si ho hodnička, to je hodnová osobní chyba. Děkujeme za vaše pozbuzování a hej a opova.